Anděl, to je dneska téměř srdce města. Rozhodně jeden z nejdůležitějších bodů, při nejmenším z hlediska dopravy i nákupu. Je to totiž úplně všechno. Jenom to bydlení postrádá trochu klidu a zeleně. Ale řešení tu přeci jenom existuje. Můžete bydlet několik minut v dosahu Anděla, přitom ale v naprostém klidu a zeleně. Odpověď můžete najít tady, v ulici U Blaženky. Je to vlastně tak trochu uklizená lokalita, kde jsou úzké uličky a tak tu jezdí i malý autobus. Přitom jste ale pořád v centru. Tento menší cihlový dům je na kraji zástavby a je obklopen stromy. V jeho přízemí se nachází tento velký, více než 90-metrový byt. Je po rekonstrukci s krásnou a novou kuchyňskou linkou, novým systémem vytápění. V celém bytě pak naleznete nová okna s trojsklem. Obývací pokoj s 20 metry a výstupem na zasklenou loďii je orientován na západ a svým výhledem dokonale klame. Autem jste totiž na Andělu zhruba za 5 minut. Dvě ložnice jsou nyní průchozí a každá nabízí 12 metrů. Koupelna je královská, je v ní hromada místa a rohová vana. Toaleta je odděleně u vstupu do bytu a na chodbě je dostatek místa pro velkou šatní skříň. Byt je vzdušný, s dostatkem světla a nemusíte se trmácet nikam nahoru po schodech. V menších domech totiž není výtah. Kdyby vás spálilo parkování, k bytu můžete přikoupit i garáž. Za rohem směrem k lesíku však zaparkujete bez větších problémů. Auto možná ani nebudete potřebovat, protože na tramvaj je to jenom 500 metrů a 2 stanice na Anděl. Ale vy přesto bydlíte tady, mezi stromy. Pokud chcete i vy bydlet pár minut od Anděla a přesto v absolutním klidu a zeleni, přijďte se zhodnout na prohlídku. Těším se na viděnou a mějte se hezky.